Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. No jo. To byla dobrá píseň. Tak to je rychlý. To se mi líbila. Hare Krishna. To je dobrý. Rama. Počkej, počkej. Na to ještě Honzo. Na to ještě. Vem je, vem je. Kolik ještě písmen? Ano, demokracie, svoboda, pane. Řekl bych, že to děláte zrovna vy. No, že jo? No. Ale vyberte si prachy, vyberte si prachy. Protože nás je rozkladná země. Určitě nám to nechce říct. Ale pánové, dívejte se, ve Frankfurtu policajti sundali auto. Jo. 19. Jo, jasně. A víte, jsou s nima. V Hamburgu jim zabavili aparaturu i letáčky, no. A jsou tam čiští a jedou dál, tak co, no. No jo, no. Někdo má televizi. Nám tady zrušilo, co se týká církve, nesídlo pro ty bezdomovce a ty peťáky, který tady léčíme. To je prostě skutečnost, tamhle je chlap na perníku. A víte, kdo ho tam dostal? Cikáni a policajti ten perník ještě distribují, některý. Jo. To je fakt, to je skutečnost a oni vám to všichni řeknou, jak to tady je. Někdo tu televizi má a někdo ji nemá. Víte, co to já neposoudím? No. Může ochutnat, ne? Očko. Osvobo. Jo, taky po naučnosti. Já občanský, dobře. Jdeme to jenom. Tak to bude. Já bych ho to nechal domalovat. Jestli mě zašpiní, to bude to předvedeno na místě udělat, ano? On tady není o toho, aby tady někoho pošpiňoval. Že tady stojíte, je vaše blbost, ne moje. Aby se rozhodl co nejdřív se postavit na správnou stranu. Blbec se nemůže postavit na správnou stranu. Ale ne, ten o tom bude pochybovat až do smrti. Ale ne, přestav, to právě už ne, už nebude nikdo pochybovat. Tak ať do mě nestrká, neříká mi hej. Ne, tak dobře, tak paní, ale my to musíme řešit. Vy to musíte, jasně, takhle jste to řešili, my jsme vám vyšli stříc, tak je to v pořádku.
A kdo by to teda měl řešit, ten trestný čin? No tak to byste řešit. Okrádání, mám podat trestní oznámení, nebo mám udělat kolektivně všichni na tyto čtyři lumpy podat oznámení, poradte nám. Protože máte nějaký... Já jsem pošel v tenáči, já přišel ke všechno, jenom děkuji, děkujeme. Tak jste vzít dokumenty, všechny dotvali podklady k tomu. Normálně jsem pracoval, pak jsem mi fakturu, přišel dílo i majitel a nechce to zaplatit. Takže vezměte si faktury tyhle věci. A ten člověk nedává peníze dalším, dalším. Na místní oddělení a tam... Místní oddělení tady, na místní oddělení, nebo Místo, jo, ale když pro ně třeba 50 lidí a ten jeden se s ním nechce hádat sám a půjde tam 50 lidí, tak je nějaký centrální bod, kde se nějak se domluvit a hromadně podat trestně. Takže my si to musíme vyřešit stejně sami. No, takže jenom jako k tomu už došlo, ono to nefunguje. No my jsme podali trestní oznámení na jiný kriminální výbor a nefunguje, to musí to být v Hágu, musí to být na další těch, aby to prostě... No a furt to nefunguje, tak jenom, takže předpokládám, znáte... Ať to vyčistí auto. A to ničemu nebrání. Jako nic to, to neřeší, jako to není žádný problém. To, to uskne a dá se potom chodit. Když jste se pánové podívat, tam je nápis na druhé straně modré. A je to reklama na víno. Ale petice je na nic. My platíme 12 000 za parkování a vy tady jste zadara. My tady nejsme zadara. Máme petiční. Pane, váš problém. Kdybyste chtěli, dostali by se vám 100 podpisů. Ale to bychom nemohli dělat nikde, pane. To mají. Můžeš. Na louce, za městem. Vleste si tam, co tě to děláš? Komu tykáš ty? Co by dělat? Ty se chceš prát? Jo. Provokatér normálně. Vyhrůzujeme. Pozdravujte Bartu. Není provokatér. Rozumím, že jestliže vy šáhnete, nevím, co to je. Ale nebudeme vás ani šáhat, nejsme žádný. My nejsme výtržníci. Hele, vám každý den tady kradou ty, co se dě kousek tam dál, takže ty vám kradou peníze a život. No, tak my jsme komouši a vy jste zase hlupák. Ježišmarja. Jako já nevím, že jsme komouši. Komouši, my jo. Komouši jsou poslanecký sněmovně. Vy jste ODS, to je všechno. Čau, to čau. Já budu tady zavolat ten Antonu. Ten Frank, dobrý. Hele, natáčej to. Pán by zhodnul, pán by zavolal pět Antonu a federály, a možná i armádu a možná gripeny. Je to pán špatný. Já nevím. Takže to jsou tady tím nespokojení, že jo? Tady těch pár lidí. Tady 8 lidí nespokojení. Pán se dávají peníze. Čím blíž jsou tom té budově, tím jsou to větší lumpové. Bude potišejí, je pravda, že budeme potišejí. Takže odešel dám na venku. Soužíte jim. Večer se bude dodržovat klid o 10 hodin. To se děje. Ale vidíte si srandy takového jenství. Máte záchory, když tady tam dostanou. Ale se vám osloveně. Dneska věří. Místo těle pasát, najdi brácho sobě, možná že by jen to chtěl našívit tebe. Až místo těle pasát, najdi brácho sobě, možná že by jednou chtěl našívit tebe. Místo těle pasát, najdi brácho sobě, možná že by jednou chtěl našívit tebe. Realizuj lásku, nebo jsou to nejvící. Určitě menší než Kalousek, nebo větší než Kalousek, co? Nebo pan Kubice, větší zlo páchám. Určitě jsem horší než ten pan Kubice, že? Že na mě musíte nastupovat, jako kdybych tady někoho vraždil a strkal do mňa. Já jsem jenom zvědavý, kdo to nezvíc z toho. Kde zvědavý, kde zvědavý je brzo starý, já už zvědavý nejsem. Všichni to víme. A běžte do ulice zeptat, co si o tom myslej, podporují nás. Buďte hodní, jistě. Buďte na sebe hodní, ale je pravda, že všichni kolegové nám doporučili, že nám všichni kolegové nám doporučili, napíšeme petiční, a dneska to máme protože už jenom číslo.
smysl? Chce si dělat srandu. To je ubohost. Tak hele, zatím možná, že se zase někdy otočím. A když budeš chtít, kukni se mi do očí. Jsem ti tady lhát, chci ti tady jenom jednu pravdu zaspívat. Pravda je tu pro každýho z nás radosti krát. Plus nebo minus, na tom nezáleží. Já ti dám jednu meditaci, nebo s ní jak chceš. Já chápu, že musíš tady vykládat to, co vykládáš, já to absolutně chápu. Ale proč dementuješ, když něco řeknu? Okamžitě to jdeš dementovat. Nemusíš mě doplňovat, ne, tak já má jsem... svůj, má to svůj názor. Ale dobře, ale proč jsi za mnou a všechno dementuješ za někým jiným? Vyhlídni si někoho jiného, prosím. No. Sice krásný, ale jednou musí skončit, je to prostě reálně. Na svoje školní sešity, na Eiffelovku, na uši cizích psů budu psát i insinuace svého snu. Však nechci jako Eliár se dostat na nebesa, před takovou vyhlídkou mi srdce i poklopec klesá. Vaše svoboda je pro mě ještě něco horšího než horor vákují, ať ji narudo či oranžovo lakují. Já radši prstem kundy maluji. Až naše nápisy bude cůst, kdo vstává denně v půl šesté do práce, jsem si jist, že se dám zkázou světa do pláče. A až vypráčím, no, tak když vás zajímá peníze, pak to můžete mít v zákonu slušním provozu. Podívejte se, zákon o silničním provozu je podřízen. Tohle to je zásobování. A to těším stánek na kolečkách. Ústavě České země. Vy se tady vohání lidi či ústavou. Zákají na přízemě. My jsme jim to řekli taky a vyměnili jsme si názor. Já zajímavý, že vaši kolegové tu botičku sundali, protože uznali, že máme právo na to. Podle všech paragrafů. Botička byla, zavolali jsme jim, informovali jsme je, co to je. A přijeli a sundali si. Já říkám, já tady můžu. Tak to je zajímavé, že se mne mezi sebou ani nedomluvíte. A tady není silniční provoz. Tady to je docela frekventovaný prostě. Provozu? Provozu se nebrání. Občan mě upozorní, že tady tropíte nějaký hluk? Já jsem zažil na staroměstském decibelu, a vy to víte dobře. Já jsem zažil na staroměstském náměstí, že 25 strážníků městské policie šlo náhodou kolem a zmlátilo tam tři lidi. Náhodou. No. A vy jedete náhodou kolem. To je jako banda fašistů, když nezlobte se na mě, ale vy nejedete náhodou. Já nevěřím na náhody, protože náhody neexistují. Vy to tady máte hlídat, já vám, ale tohle to neberu, že ne? Že ne? Když už se dopravka zabývá takovýma prkotinama, to asi nikdo jiný nechce. A my to víme moc dobře. Oni už ty obyčejní kriminální. Oni už ty obyčejní policajti. Čekají na takovýhle gesto a jsou tam všichni v bloku. Oni už ty obyčejní policajti totiž jsou s lidma. Vy ne, vy jste tvrdý, že jo? Vy děláte svoji práci, tak co? Ne, tady pán je tvrdý. Pán je číslo. Pán je číslo a tvrdý číslo. Protože máte 190 cm, máte 130 kg, tak si dovolíte na člověka strčit ho, který je vohnutý k zemi, a řeknete mu, hej, co to je? A my jsme si tu chvíli potykali, no tak jako, my jsme si potykali. Co tady děláte? Jo, tak to bych rád slyšel ještě jednou. A to bylo na vyzvání, ten kus zase. To je pravda. Jako nebuď. Já myslím, že vy jste dost známá firma tady. Tak proč jste chtěl v občanku, když jsem to znám? Tak jsem se chtěl ujistit, jestli jste to věděl. Ideální jezda. Proč jste taky chtěl klidně vidět průkaz, že jo? Jako to máte na to právo stejný jeden jako druhý, že jo? Já ho u sebe mám. Já vím, že jo, ale chtěl jsem ho tamhle v parlamentu, jeden ho měl, jeden ho neměl, tak odkud byl ten druhý? Nebyl to Amí? Asi jo. A čím se zpívám, tím zkouším čistý být, nechci mít už nic víc, než mít přečistý. Můžete zaposlit. A je to tak, nikdo už mě nezastaví, já jsem našel skutečný štěstí a je to úžasný. Na tom ani nezáleží. Tak na kudy ty a je ta další a mě tak a ta další a tady kouhra pak ta vřenda. Žíkejš na čítám já, pro kudy ty a na další a mě tak a ta další. Ahoj.
náhodou. Dopoledne jsme tady komunita, vaříme, pomáháme bezdomovcům. Tak to prdíte, pojďte se do Španělska, do Německa, že to jede všude a jde to odsaď, tak to pochopte. Dostekejte se, já. Já si už myslím, že tady akorát jako obtěžujete hlukem, tady ty lidi drží bydlí. No, no. No ale oni tady stejně mají ty bydlí. Někdo v těle těch barákách bydlí, třeba ten Vítek Bárta, nebo jak se jmenuje, jo. Je to jeho barák. Víte co, já ho rád budu rušit. Já ho rád budu rušit, toho Víta Bártu a ty VVčka a ty politiky. Kdo se jim o nás bude zdát, věřte tomu, jim se o nás bude zdát. To nezávidí to ne, ten barák. Jako myslíte, že mu závidím ten barák? Ježišmarja. Já mu závidím jenom, že mohu krásně, já nemůžu. Jsme rachotili po 10. hodině včera. Jsi za to akrát. Jsme trošku dělali hluk po 10. hodině. Já nevím, co jsi dělala ty, já tady nebyl. Já jsem tady nedělal hluk. Možná, že jsi dělala ty, když jsi tady byl. Já jsem hluk, já se tady starám. Ale já jsem tady nebyl. Já si, že tady má nějaká maminka, třeba malý dítě a potřebuje spát. Představte si, že ta maminka, která tady má dítě, tak její dědeček třeba ve Znojmě spáchal sebevraždu, protože už neunes to, že mu chtěl exekutor sebrat barák. Jo, to je super. Za nezaplacení. No je to argument, jako váš blbej argument. Ten kojenec může za to, že vy tady použijete hlasitou hudbu a že za něco bojujete, že jo? Noci tady. Jistě. Takže ten kojenec nespí jenom v noci, že ano? Ten kojenec to vás nenapadlo, že ne? Že ukažte mi toho kojence. Tamhle jsou lidi, ukažte mi ho. Ale já vám můžu ukázat ty mrtví lidi, kteří páchají sebevraždy. Jistě. Vy mi toho kojence neukážete, vy jste to tady jenom nadhodil, abyste se jakoby, že se zastáváte dobrý věci. Vácáte hlouposti. Jasně, jo. Vy jste tady úplně suprovej. Pane, já nejsem suprovej, ale vy jste tady nadnes to, abyste se jakoby postavil, že se stavíte za dobro. Ale není to pravda. Není to pravda. Už jenom to, že vás jsem pozval nějaký anonym a vy tady řešíte něco na základě nějakého anonyma. A teď přijdete sem, tady machrujete, mě jste tamhle namachroval. Teď tady máte, že se schováváte za děti, že tady spějí děti. Za co se budete schovávat zítra? Až nás budete mít rozkazem tamhle zmlátit. Váš největší problém, že vy nedokážete přijmout jiný názor. No, vy máte prostě svoji vizi, máte prostě tunel a přesto prostě nejde vlak. Ale že vám, když vám někdo řekne nějaký názor, se kterým třeba ani nesouhlasíte, takže to pro vás prostě je zeď. Řekněte mi názor. Kolega vám třeba před chvilkou řekl. To znamená, děláme špatné věci. Ne. Ale my teďko řešíme tady prostě pořádek. My teď třeba v tuhle primárně řešíme ten hluk. A teď vám kolega řekl, ano, může tady být někde třeba nějaký dítě, který fakt chce spát. Ale vy to prostě odmítáte přijmout. Protože může, máte svoji vizi. Může, ne, může a je mi to líto, ale to je, že jste ho budili. Ano, že jsme ho budili. Ale já jsem jako argument řekl další věc, že jsme tady proto, že každý týden tady spáchá 20 lidí sebevraždu, ani o tom nevíte. Já vám rozumím, ale já mám člověka, který je na pitevně a řeší tam sebevraždu. Stejně 20 sebevražd. To dítě je jenom zkuzený. Pojďme se věnovat jako tomuhle tomu problému. Protože kvůli tomu jsme teď tady. Tak kdyby třeba tady ten hluk nebyl. No, můžete změřit hlasito. Já to nezměřím. A zjistíte, že to není hlasitý. Já jsem prostě přišel z lidského hlediska, říkám, zkuste to trošku stlumit. Stlumilo se to. Ale proč? To je právě proč jsme přišli. Víte, a vy říkáte, ukažte mi to dítě a tak dále. Myslím, že to je zbytečné. Vy máte svoji pravdu, my taky, ale je potřeba přistoupit každý k tomu kroku jedním k sobě, protože jinak se ty pravdě prostě nedostanou. Ani vy, ani my. Ale, ani díky, ale díky tomu, že jsem, že jsem ve vás vyvolal určitý emoce, no. Se teď můžeme bavit úplně jinak, než jsme se bavili do té. Já jsem takhle vždycky na to. Já taky. Já vždycky. A nevíš, kudy se na něj zapomenout, proto teďka trpíš. Můžeš se snažit hledat nový štěstí, ale nový štěstí dáš vždycky pěstí, protože nevede správným směrem, ale nové štěstí byl to čentujem. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna Rama, Hare Hare. Ne, vápne. Krishna Rama. Najdi Gurua, najdi společnost oddaných. Najdi Gurua, najdi společnost oddaných. Najdi Gurua, najdi společnost oddaných. Najdi Gurua, najdi společnost oddaných.